Co chcete vidět?
mi být nějaké. Zdřívá se to hráli. Já jsem se lektoval listu, vole. A taky jsem ani koukal, ty vole. Jenom upičel, jo, ty mrdě. Jako logo, vole, na baráka.
krátké, jo, bacha. Ty vole, jakoby... Aj, předosobný vůz, ty vole, to řekne. Co je to? Dívím se, že vole, spadě tam se ještě nejdále, vole, nemusím vole. Tak, jste chtěl to třeba vole dvě, tři, na tři, pravdě, čtyři, vole. Jakoby v každý čtvrtí vole jedno místo zdali. A tam místo by to bylo, jak v jedno vole. Za pát, asi bylo za neděle, vole. Kdy jste třeba mít vody vzít, vole, až takhle prostě před vole za neděle. Tak ty tam se vole. Já jsem měla jednu jeden cíl, dvě kvičky a Markel. Jo, a pak jsme ještě dali dvě kvásy. No, tam jsem měla jednu dvě Hledá stopera!
Jako jo? Já. Nazar, Roteiro! Tutti máme Roteiro!